OK, už nám to zapíná. Wow! Kámo, OG! Is that a tilted towers? Ty brďo, kámo, to nekecej, to tam není. Není, nevěřím, nevidím. Kámo. Najetý. Kámo, jo, letadla tam chci. OK, to vše? Jo? OG Battle Pass. Jako hustý. Ujde. Not bad. Tak jo. Zdravím všechny dnešního videa, no a dneska jsem tady společně s mým chábrem a dáme mu plet. Ve funku, pozdrav, dělej, šup. Dobrý den. No dobrý den, takže dneska to povalí, jsme profesionální hráči, takže jdeme hopnout. Počkej, kámo, mě tady ta hudba štve. Hej, my jsme vyhráli World Cup, bráchu, to takhle jako nemůžeš dělat, hej. My jako nejvíc OG hráči jdeme poprvé do tady této hry. Nejde ten level nějak skrýt ten tvůj, jako by to nešlo vidět. No jako by, já bych byl za to rád. No dobrý, takže Mr. Adam bohužel je takovej cheater a on už to jako lehce hrál. Já to občas zapínám jako poprvé. Koukal jsem jako na líky, jo. Prej, že začíná od chapter na season 5, ale už je tam prej season 6, takže já jsem season 5 jak nejčí r... Prostě to skipnul. Ale to nevadí, protože chapter 1 jako chapter 1. Jdeme tam. Oh, ty brďo, kamo. Hej, já jsem na chapter 1 mapě. No wait, je to lavíčko. Toto si kamo ještě pamatuju, ta skla tady je všechno, ale je to pořád rýmlek, takže set. Kamo, to je jak kamo úplně si pamatuju, jak jsem točil se Segrou, brácha mě učí hrát Fortnite, poprvé mě takovýho. Kamo, to je AKčko, no way, pojď sem, boom, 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 no mrtvý kamo prohrál, zbože můj. Kamo, to je hustý, ale kamo říkám, Tilted Towers, kam klasika, že jo, prostě kam jinam myslel. Takže lidičky padáme do Tilted Towers, protože to je prostě klasika u každého užího hráče a prostě jako tam dá třeba nějakou tu high killovku. Třeba 20 kg kámo tuto hru. Ty brďo, hej kámo, ale vypadá to na jetě, ale neřík, jako nemůžu říct, že to má stejnou grafiku jako minule, ta grafika je pořád Unreal Engine 5, to úplně v tom vidím. Pokouslíš? Cože? Skripty kámo. Kde? Kde? Útok! Hej Adame, ty jedno děcko, tamhle před námi, vidím, bum, bum, mrtvíkom, viděli jste? Hej, je v tady té hře Friendly Fire nebo není? Ne. Všude toto slova. Jsme v chapter 1 sezóna 5, ne? Zdravím! Je. Kámo, pumpa, já mám pumpu. A jsou tady lidi, nepřátelé! Hej, hej, pomoc, SOS, prosím kámo, prosím, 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 prosím. Jako fakt, on tady dupe někde. Dupe! Kde jsou kámo, nese prohrát. Ano, je tryhard, jo vidím. Cípáku, chytej! Kámo, tak nemáš šanci, nemáš šanci, kámo, tak nemám na boje úplně vůbec. Mám strašný lagy, kámo, já nevím proč kámo, prostě 90 FPS. To nejsem zvyklý, jako není to špatný, že ale. Hele, někdo tam rifle napravo. Jo! Debil! Kámo, já malé spadl! Spadl já, hej, hard tactic. Kámo, já se čím úplně propadat najednou. Pane bože. Kámo, a hrozně si mi tam jak prostě Kevin. Půjdem za Kevinem, prosím, potom. Můžem? Ha, u mě. Hej, já jsem dělal srandu, jsou tady pořád. Máš nějaký raketle? Hoď. Hoď tam mi raketu nějakou. Kde? Nevím, pode mnou. U mě. On kde? Mi. Vidím, střílím, počkej. Crack. Upřímně mě mrzí, že tady pořád ten stejný movement, jakoby, že tady není prostě no sprint a takový to tenty. Já nemám žádný matro, jako. Už běžím. Běžím. Má jedno, 14 AP. Kde jsi? Tady, a jo. Hej ty. Pruser, pruser. Má jedno, ale. Kde jste? Tady dalo si metky. John Wick, kámo. Posledný si dávám metky, to je na jeden. Mrtvej, John Wick, kámo. Ty brďo, zechni ty. Mamo. Na to nevíde. Nespamuj. Cípáku, ochraň mi ty dveře. Dveře bude štít, kámo, že jo? To funguje, ne? Jo. Debile. Beru zpět, beru zpět, kamarádi! Tady máš první rychlu do hodně. Mamo! Pane bože! Komu? Jednávko, jednávko! Já mám jedno hápko, pane bože, na tady máš dár. Já už si myslím, že už je po nás, kámo, ale prostě no. Kámo, jedno HP, klač. To bylo dobrý, no. Bacha. Au, nedostanu z strany. Co? Kámo, tady jsou potiči. Já? Mně se to nelíbí, já myslím, že tady budou potí úplně. Kámo, já, hej, pomoc, já myslím, co to je? Neříkej, že další. Já to nedám, já to fakt nedám, já nemám šanci. No jasný, ne, to je jeho teammate, Debile, sežer si to! Oh shit, beru zpět. Kamoši, jo to je další tým, kámo. Měl zpravdu, dívej jo, na profíka. Počkej. Debile!
Kámo, já nebudu bušovat. Zkusím to takto vyhrát, třeba je porazím fakt. A jenom čekáš, mi půjdeš pro kartu pod hlavně. Má jedno. Kámo, jenom je meritovat. On mě chce přivez jenom k teammateovi. Byl tady. Kámo, počkej, odkud? Já fakt nevím. Počkej, to je další tým. Do bunkru. Kámo, co mám dělat? Kolik tady lidí budeš? Kámo, nevím. Vole, to už jenom top 11. 2000 years later. Jo, oni odchází. Kámo. Let's go. Kámo, a reboot kardu tady nemáš. Akorát hraješ proti dvou duám a ty jsi solo. Už mi srdce kancela. Kámo, já to neumím fakt hrát. Já zkusím vyhrát na buky bomby. Hej, on o mě sápek neví. Kámo, jinak je podkopal. Zůstanu tady. No, už o mě ví. Já jsem debil, kež bych se tak nejíbal. Já nechci moc buildit, si udržet jakoby po komfortní zónu. Prosím, ne. Ne. Kámo, ta zóna, ne. Ej, to se mi nelíbí tato hra vůbec, ale si to vyhraju, kámo, tak jsem fakt dobrý. Kámo, čum, jak tam na mě snipí. Vidíš to? Jo. Hovado. Ne, oni kámo půjdou po mně. Oni mi udělají sandwich bez tak, tady odsud ti to. A tamhle ještě od tam. Už to jede. No jasně, a tam ten zleva mě bude snipit. Ne, oni se steamují. To je ta automatická sniperka. Jo. Lol. Použiť ten launchpad. No, ty bych nebyl debil. Kámo, pomoc! Pomoc! Nemám šanci, oni půjdou po mně hned, kámo, oni budou agresivní. Kámo! Já to vůbec nefitu. Kámo, ne, já jsem debil, já jsem debil. Běž, Fildo! Debile! Nebo Batro! Chytej! Ty degeš! Ty degeš! Nezvládám! Cipák! Pojď! Já nemám kam nic. Ona dala hnedka zóna. Mě to zabije možná, ale risk is this. Ne, to nedám. Dám. Hans, to dělej ho. Nemůžu. Máš matro. On taky neměl matro. Poslední. Já nemám matro. Jo, mám. Já jsem byl díklem! Cože? Kámo! Ne! Ne! Kámo! Já jsem to vyhrál! Cože? Já? To jsou lopaty. Kámo, jo? Jo. První hra výhra. Na to, že kámo tady hrajou prostě s chábrem, který má 40 level? Dobrý, no, jako spokojený. A vidím, že tady máme Timebrelu, kámo. OK, ta není špatná zase, tak líbí se mi, jak jsou tam ty hodiny. Kámo, yes, hej, tak to jo. Můj jako raid na tuto season, bohužel jsem nehrál celou season 5, tak si myslím, kámo, já bych to udal 9 z 10, nebo ne, 8, protože chybí mi tam ten starý engine, jo, ten Unreal Engine 5 prostě to, kámo, pořád nefíluje moc OG, kámo, jaký na to máš ty názor, jako? Jo, reálně, já jsem bohužel hrál až od sezóny 10, což mě docela mrzí, ale jako líbí tak, se mi ale. To i tak prostě si zaspomínat, jo, však, že si pamatuju, že jsem se dřív díval na nějaký videa z tady těch sezón, no, bylo to mega. Takže. Ale tak season 10 byla taky hodně podobná náhodou, fajn. Ale třeba v sezóně 6 si nemohl rebootovat, víš co? Ne, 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 no, tak oni tam chtěli nechat, že ho, takovou tu moderní taktiku, ale já bych to spíš, když už si dávám ten time travel, bych úplně všechno prostě oddělal, chápeš, že prostě nic, ale já si myslím, že to bylo fajn, kámo. Dobrá hra, ty jsi taky samozřejmě hodně zahrál za mě, ty jsi to kámo nejvíc potahal celý. V tom spectatingu jsem tě nejvíc potahal. Fuj, tak to je sopel jak debil, fuj. To nic, mezi tím, než se tady náš Filipek vysmrká, tak já vám jenom řeknu, že chci, abyste dali like a odběr a mějte se nádherně a čus.